Zrazu se nás spýtali, skolky vás je. V tom momentu já jsem se pousmál a Brejš zkázal, do já nás je. Já šťastný, že žiju, protože to mělo být takový rychlý, no. I když zkázal tu přísahu, běloruskou přísahu, tu zkázal, tak bohato Čechů zkázalo, že já už ne Čech. Když jsem se dozvěděl, že pan prezident chce pomoct od inostránců, tak jsem řekl svému šéfovi v práci, bossovi, že хочу bojovat za Ukrajinu. Nechtěl mě pustit do války, tak jsem šel sám. Zahnal jsem si mašinu, která mě odvezla na hranici s Užgorodem. Přešel jsem hranici a začal jsem prostě hledat vojenskomaty. Hlásil jsem se do spoustu vojenskomatů. I tam mě řekli, že mám problém, že jsem vlastně inostranec, že nemůžu bojovat za Ukrajinu, že musím někam do nějakého batalionu. Po pár dnech se mě ozvali kluci z Azova a řekli mě, že mám jechat do Lvova. Ve Lvově mě vzali kluci z Azova a dopravili mě na bázu, kde byli Bělorusy. První taky menší komando Bělorusů. Tam jsme se začali mezi sebou mluvit, kdo jsem, co tu dělám na Ukrajině a nabídli mě, že můžu bojovat s Bělorusy za Ukrajinu. Řekl jsem, tak jdu do toho, budu bojovat s Bělorusy. Dělili jsme vlastně z Lvova, jsme jeli do Kyjeva, zapsali mě běloruskému pluku, byl jsem vlastně u zrodu běloruského. Tak potrénujeme. Tak možno taky třeba. Já jsem vlastně maximálně znal, že Bělorusi jsou z Rusí, že jsou pro Rusko a byl jsem velmi překvapený, že řekli, že budu bojovat proti Rusům. To mě hodně překvapilo a začal jsem prostě se s nima víc komunikovat a zjistil jsem i proč vlastně chci bojovat proti Rusku a pomáhat Ukrajině a byl jsem velmi překvapený z toho celkově. No, jsem rád, že jsem vlastně tady, už pár měsíců. No, Bělorusi byli velmi překvapení, že chci s nima bojovat, no samozřejmě byli rádi, že bereme Čecha, že to taký surprise z Lvova pro ně. Na první výjezd, na první misi, tak jsem nevěděl, co mě ani čeká. Ve filmu a ve videohrách je to úplně jinak, je to úplně čím jiným. Tam má člověk, když to řeknu, spoustu životů a tady má jenom jeden. Bylo to těžké na psychiku, určitě to bylo těžké na psychiku. Z ničeho nic, během pár minut jsem se ocitl v první linii, kde po mě stříleli ze všech stran, kde přijížděl tank rusiánský Becha. Člověk musí rychle přemýšlet, ztratit taky ty hražďánské věci, prostě už je vojeník a už musí důmat tak, že já jsem v armii, že musím i bránit svoje kluky vedle sebe, svoje bratry vedle sebe i zároveň sebe. Tady jsme žili, tady jsme prožili 6 nocí pod obstřelem. Tam balkón, který byl celý zničený, už opravený. Tady já stál na postu i s matkou na tank, který byl ode mě 300 metrů. Bylo tady těžko. Stará paní i její manžel šli po ulici, šli pro vodu, šli pro jídlo a ruský vojáci je viděli a začali po nich střílet. Neznám příčinu toho, proč začali po nich střílet, protože vypadali prostě čistě hražďánsky, obyčejní lidi. Muž dostal při zranění infarkt. Žena tady začala nás prosit, aby jsme vychodili a pomohli jí. My vykryli svoji pozici, i šli na ulici i vzali muža a začali ho ošetřovat. Začali jsme robit první pomoc
i podařilo se nám ho zachránit. Podařilo se nám ho zachránit a žena nám strašně moc poděkovala za to, že ona sama nevěděla, že po nich začnou Rusiáni střílet. Если 50 метров примерно. Они напротив середины Артакова, да? Ой, Лозового. Да. No, v Lazajevo po nás střílela Arta, my jsme šli tak po takové krásné cestě a zase ona začala střílet Arta. No, řekli mě Čech, běž to na níz, tak já jsem šel běž to na níz, ale nedumal. A ležím na nízu a zase tak mám taky divný pocit v hlavě, taky divný, že něco je taky plochy, čučut. A smatrím nalevo, smatrím napravo a tam rozťažka u mé hlavy. A v ten moment jsem si tak podumal, no, už konec žitia. A pousmál jsem se. A zrazu nic. Já čekal, že se naserve, že mě urve hlavu, nic. Já šťastný, že žiju, protože to mělo být takový rychlý, no. Ten den bylo těžko pro nás všechny, co my vlastně žili na to zadáči. Už v hlavě jsem měl taky pocit, že to zadáči nebude dobrý. Kontakt u nás jsme byli vlastně já, Priest i můj druh Respekt. My šli i nevěděli, že tam jsou asi. My думали, že to naši, že Ukrajinci. Zdomila se větev i Brest kazal tiše, já budu hovorit jenom já, aby oni znali, že tam je maximum já. I Rusiani začali kazat své paroly, my kazali i to, že je jejich parol, i думали, kdo tam. No, dlouho jsme se hovorili mezi sebou, Brest, hovoril s nimi dlouho. I mu skázali, ať vychodí rukama na vrch, ať vychodí, ať pokáže, kdo on. On skázal, že nechodí, ať vychodí oni. Pokázal, i zaberu vlastně pozici na nizu, on za mnou, a že prostě se bude gavarit, když tak bude kontakt, že se začne hned střílet. No, zeptali se nás, kdo my skázali, kdo vy. Tak jsme se dohadovali. Zrazu se nás spýtali, skolky vás je. V tom momentu já jsem se pousmál a Brest skázal, do nás je, do já. Ticho. Zrazu on skázal, sláva Ukrajině. No, my nečekali, že skážou herojem sláva. Teraz začala střelba z jejich strany. Kontakt se polučil na plus minus 6 metrů. Já zabral pozici na nizu, z toho mám vlastně zranění tady na rameni, kde kulka mě proletěla masem i kolem kosti a vyjela ven. Nějakých 6 cm bylo průlet i ke kosti. V ten moment já jsem vzkázal Brestovi, mě rozjeli novou majku. To byla první věc, kterou jsem mu vzkázal, že mě zničili novou majku, prostě to byla nová majka, ličná nová majka. A že mi teče asi krov. A on vzkázal, nedumaj, Čech, jdi nazad, přikryvajem. No, šli jsme nazad, já ještě střílel. Pak přišel za mnou medic, pomáhá mě ošetřit. Já jsem ukryl medika střelbou. Při ošetření jsem vlastně střílel na Rusiány nějakých 6 magazínů. I pomohl jsem vlastně, aby jsem já i s tím medicem přežil. Zbytek akce už bylo, že těžká technika přijížděla na nás. I chlapci bohato stříleli, bohato na ně, když to řeknu, nakydali. I RPG jsme použili bohato, i truby proti tankové střely jsme použili. Ale byli v přesile, bylo jich víc než nás, my zašli přímo do středu. Duma tak tankového praporu, nějakého menšího. Spoustu z nás zemřelo. Já jsem se na to musel dívat, nemohl jsem se ani pohnout. Byl jsem pod ostřelem 2 ostřelovačů
z ruské strany i nabloudala mě menší technika, думал, že tak pecha. I bylo těžko, chtěl jsem se zvednout, chtěl jsem dopomoct mým klukům, mému komandírovi, ale každý můj krok, každý můj pohyb vlastně byl pod palbou snajperů. Musel jsem ležet na nizu i dumat, jestli skinu svůj ruksák, jestli budu se platit za klukama a zemřu s nima, anebo půjdu pro pomoc. Celých 500 metrů jsem šel po nizu i furt jsem slyšel z ruské strany, jak mě prostě nabludají, jak mě šukají tam, že mě chcou prostě dostat, že mě chcou ubít. Poslední věc, co jsem viděl, jak můj druh a Tom přilehl vlastně mého komandíra Priesta, aby ho zachránil, aby ho zaštítil svým tělem. On znal, že on už byl sotý, že už dužen toho nevydrží a že dopomůže mému komandírovi Priestovi i mému druhovi, aby žil. A v ten moment, jak ho přilehlo, tak po nich Rusiani vypálili další dvě střely tanků přímo do nich. A v ten moment už jsem je neviděl. Zůstal jsem sám v poli, sám na dráze, neviděl jsem nikoho. Přemýšlel jsem rychle, skinul jsem ruksák ze svým beka, počítal jsem, s kolik mám vlastně patronů, s kolik mám magazínů zaražených. I posmatil jsem sebe, jestli mám ještě někde kuli, někde zarytu, boroník potrhaný, nebohato, ale potrhaný od patronů. I zrazu jsem znal, že mě popadalo patron do šíje, ale to mi dopomohla moje mačeta, co jsem měl na speně, tak mě zaštítila vlastně šíji patronem. V ten moment jsem si uvědomil, že musím jít dopředu, musím prostě uchodit. Šel stále pod obstřelem. Pak jak jsem šel, viděl jsem zeleň, byla to zeleň, tak jsem až teprve vstal a šel pomaličku za nás, tam, kde měli mašiny naše. I zrazu jsem začal slyšet pulimety. Ale to nebyly naše pulimety, to byly čistě rusiánské pulimety, které střelili naším směrem na naše ještě pacany, kteří tam ještě žili. Těžko bylo, 2 kilometry jsem šel dejdrovaný a plus se zraněním. Stále jsem se otáčel za spenu, jestli tam nemám protivníky, jestli nejdu za po mně. Už se čítám jak Bělorus tady, už bohato Bělorusů mých bratrů, už zažili jsme bohato věcí. I ano, já Čech, já sice bohato Čechů, jo, protože bohato Čechů bojuje za Rusii. I když zkázal tu přísahu, běloruskou přísahu, tu zkázal, tak bohato Čechů zkázalo, že já už ne Čech. A já jim zkázal, já Čech, ale já bojuju se svými bratry z Bělorusy. Já už tu běloruským batalionu, už dlouho. Ty každý chlopec, co tu je, každá ženština, co bojuje s námi, pro mě rodina. A oni mi to, že tak berou, jako českého Bělorusa.